Ale já to potřebuji. Kašíkova makej. Tak tam se švihně, to není moc dlouhý. Ale takhle to dopadá před fyzikou. Ale podívejte se, aby bylo vidět, že Kašíková není žádný ten zavátko, tak se pořád ještě motá. Ale ona se jako nemotá poprvé, ona se totiž motala. Ona se motala už celou minulou přestávku a celou hodinu, takže to je takový motací maraton a vypadá to, že za chvilku se zamotá. Přiměřeně málo. Menší než malé množství času. To nevadí, tak se motá. Ona Jonášová. Kašíková nekecně motej. Tady jsem s tím normálně mluvila dneska. Tak za mě. Dramatizujeme to. Na naší planetě Země dochází zemětřesení. A když to vypadá, že je to 200 ano, máme tu zemětřesení. Máme tu 9 stupňů Richterovy škály a Kašková se potápí jako osilej učitel zostary. Bude pěkně motat země koule. Ano, 10 stupňů Richterovy škály a Kašková se potá. Takže přátelé, to je opravdu veliké zemětřesení. Kašíková se pořád motá, padají stěny na hlavu, ale Kašíková se motá. A zemětřesení na chvíli ustalo, ale stále se ozývají mírné otřesy. Vidíte, jak to s Kašíkovou spolu má. Kašíková nevyjde. A Kašíkové už je na blití, takže protože toto video je určené pro slabé žaludky a